Dobrý večer. Nebyl tady Ivan? Ne. A Fanny? Ne, dnes večer nikdo. Budete večeřet? A račte prosím dozadu. Dnes večer máme plno. Maržele, jak se máte? A jak se máte vy? Půjde to. A co rodiče? Ale jsou teď v Saint-Tropez. A u vás? Jde to. Vyhovuje vám to? Dokonale. Dovolíte? Má přítelkyně Sofie. Dobrý večer. Dobrý večer. Mám dojem, že jsme se viděli. Hodně cestuji. Ano, možná, že v letadle. Ve vlaku. Dobře se bavte. Pokusíme se. Malý idiot, syn velkého idiota. Doufám, že máte rád indickou kuchyni. Oh, strašně. Ovšem, opravdu indickou. Na tom totiž má Miláne obyčejně záleží. Máte zde dobré ramavaši? Oh. To není nedůvěra, ale ramavaši nesnese ani stín prostřednosti. Záleží na přípravě. Oh. A jak děláte baramaty? Oh, bonosáty, dobrá. No, všechno. A dáváte tam našty nebo tupolu? Tupoli, našty, loučka, hua. Nambam lava z luderva našty a gaz luderva lava? No, když to To nebylo hindu. Umíte hindu? Oh, znám jen pár dialektů. Jděte a přineste mi baramaty. Nesmíme se bát rizika. A je něčí na kari s rýží, prosím. Oh, kari. Co bude pila, pilela. Šampaň. A Coca-Colu. Ví to, ano. Indické ženy připravují fantastické baramaty. Znamená to jakousi zkoušku pravé lásky. A když se doopravdy zamilují, první věc, kterou udělají, je baramaty. Právě tam jsem jedl ta nejlepší. Bravo. Víte, že mi strašně připomínáte indické ženy. Váš půvab, kouzlo, tajemství, šarm a k tomu ta hudba. A vzpomínky. Myslím to vážně, můžete mi věřit. Je to hrůza tyhle svátky, vidíte? Pardon? Doprovodil jste ženu k letadlu a připadáte si opuštěný. Pusinka. Ano. Kdybyste znala mou manželku. Jsme spíše přátelé. Děláme si, co chceme. Jsme přátelé, ano. To znám. Právě jsem doprovázela jednoho pána, co jel za tou svou kamarádkou. Které ovšem udělal dvě děti. Kamarád. Dáte si slzičku kraši 78? Nemám ho ráda. O, promiňte, prosím, pardon. Promiňte, nechtěl jsem, Bernarde. Mně to nevadí. Je to fakt idiot. Půjdem. Ano. Prosila, tomhle říkáte baramaty? Tohle že je baramaty? To je pravý baramaty. A tohle si troufáte podávat v srdci francouzské riviery? No to přestává všechno. Jdeme pryč. Ale tohle byla baramaty. Neříkejte, že takhle u vás děláte baramaty. To mi prosím vás neříkejte, buďte tak hodnej. U nás neděláme baramaty, ale sardinky, protože pocházím z Kojimy v Portugalsku. Víte, oh, tady... Portugalsko, ano, to si nechte promezonat. Děkuji vám, prosím, ale zakal jsem tady jako sádras, ale obchody si špatně. Je mi to moc líto. Omlouvám se, už se to stalo podruhé. Jdeme. Já to počítal. Poslyšte, znám takovou malou ruskou hospodku, kde se dá ochutnat skvělý kaviár, jak jste štěstí. Ne, děkuju. Co takhle night club? Diskotéka, hudba, nápoje započítány ve vstupném. Co byste říkala? Děkuju, jsem ospala. Nejste spokojen? Nebojte se, všechno je v pořádku. Dobrou noc.